V sérii videonávodu pokračujeme a dneska si řekneme, jak postupovat při prvním zapnutí aplikace. Rozmyslete si, jaké mají být cíle vaší inzerce a poté se můžete vrhnout na nastavování lišáka. Aby se vám správně načítali data, je důležité mít funkční propojení buď s Heuréko nebo Google Analytics, záleží na vás, odkud údaje chcete čerpat. Jestliže si nejste jistí nastavením projektu, doporučujeme zachovat výchozí nastavení. Zdroje nákladu a obratů potřebujeme na výpočet PNO. Pokud nechcete ve strategiích omezovat PNO, využívají se data pro diagnostiku a grafy. Zdroj pro kliku se taktéž využívá pro vyplnění grafů. Defaultní nastavení Google Analytics u obratu je z toho důvodu, že vykazují přesnější data. U nákladů však toto neplatí. Zde je vždy lepší mít napojení na Heuréku, protože se do Google Analytics náklady neposílají. Pokud si přesto nastavíte Google Analytics, počítejte s tím, že náklady jsou orientační a aplikace je odhaduje podle počtu prokliků. Pamatujte, že proto, aby vám napojení na Heuréku správně fungovalo, musíte mít nastavený keychain v Mergádu. Pro správné napojení Google Analytics musíte mít nastavený médium a zdroj. Tohle naleznete v nastavení projektu, konkrétně v záložce Analytika. Nyní se dostáváme k části, jenž dokáže přidělat pár vrásek a tím je nastavení UTM parametrů. Zdroj a médium ideálně nechte tak, jak je předvyplněný. Párování doporučujeme podle item ID, pokud se shoduje s tím, co posíláte do Google Analytics. Pokud ne, nastavte si párování podle vstupní stránky. Jak správně postupovat při párování podle vstupní stránky si můžete přečíst v článku na našem blogu, na který přikládám odkaz níže. U možnosti párování dle vstupní stránky máte i checkboxy, kterými si můžete pomoct při odstraňování údajů ze vstupní adresy z feedu. Nastavení projektu je i volba zasílání notifikací. Kromě toho, že vám mohou chodit do Mergada, je zde i pole pro vyplnění kontaktního e-mailu. Mailu si můžete vyplnit více, pokud na projektu pracujete například s více kolegy. Kromě upozornění na nedostatek kreditu vám lišák může kontrolovat dalších zhruba 60 úkonů. Kompletní seznam, včetně nastavení, najdete pod tlačítkem Nastavit notifikace. Pak jednoduše kliknete na tlačítko Zobrazovat či skrýt u problémů, které jsou pro vás prioritní. Níže na stránce najdete, kromě historie změn v projektu, ještě možnost export všech vytvořených strategií a nahrání stažených strategií, což vám výrazně zjednoduší práci mezi projekty, u kterých chcete mít podobný cíl v biddingu. Tuto možnost máte přímo i na stránce strategie, ale více si ukážeme v následujícím videu, proto sledujte náš YouTube kanál nebo blog, ať vám žádné aktuality neuniknou.